Vítám vás na pláži oblíbeného jezera v obci Sadská. V obci s plnou občanskou vybaveností a skvělou dostupností do Prahy, která je vzdálená pouhých 28 kilometrů. Dnes bych vás ráda provedla krásným prostorným bytem, který se nachází ve vzdálenosti necelých 2 kilometrů od Sadského jezera a lesa. Pojďme se na ně společně podívat. Byt je umístěn v prvním mezipatře cihlového domu z roku 1965. Dům prošel kompletní revitalizací. Samotný byt je po kompletní rekonstrukci v roce 2012. Byt o třech pokojích je prostorný a krásně prosvětlený s výhledem do klidného okolí. Na podlahách jsou položeny plovoucí podlahy v kombinaci s dlažbou. Kuchyňský kout je vybaven kvalitní kuchyňskou linkou. Pokud vás tento byt zaujal, neváhejte mě kontaktovat. Ráda vás osobně provedu. Jmenuji se Martina Boušková.